Margarete. Margarete. 21, 12, 6, 7, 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
náš případ. V 18.45 heslem a Margareta vyslaným na naše území vysílačem cizí tajné služby. Postavili jsme do pohotovosti všechno, co bylo v našich možnostech. Ale proti komu pohotovost? Noc před námi měla být významná. Ale pro nás byla tak, jako na začátku většiny velkých případů, plná tmy. Učinili jsme opatření na přechodech státních hranic. Na letištích jsme zpřísnili kontrolu. Kdo odjel? Pan Navarro včera odjel. Před 22. hodinou. Kdy vám říkal, že odjede? Večer. Myslím, že už večer. Připravil jsem mu účet a nikdo další neodjel. A jakou řečí s vámi mluvil? Německý. Naprosto perfektně. Na hranicích jsme pana Navarru už samozřejmě nezastihli. Projel tudy včera v noci. Byl to útěk? Požádali jsme pražskou ústřednu, aby nám ověřila skutečné nacionály José Marca Navarry, údajně z Madridu. Nalezli jsme několik zachovalých otisků hosta ze Španělska. Přistupovali jsme ke své kupce Sena, kde jsme hledali špendlíkovou hlavičku. Vyslechli jsme spoustu lidí. A u vás doma jsme si zjistili, že jste za tu dobu měnila celkem 140 dolarů, nějaký marky a liry. A pezety, ale ty nebyly od něho. A proč k vám tedy chodil, když nic? No, proč vám chodil? Proč? Říkal, že si ke mně chodí posedět, no. Líbilo se mu mě. Mluvili jste česky nebo německy? Německy. Věděla jste, že umí česky? No věděla, mluvili jsme německy. A kde jste se naučila německy? Šifra Margareta mohla být autohavarie. Majitel vozu podle papíru, profesor Johann Mertens, toho času hotel International Brno. Profesor Mertens si dvakrát prodloužil pobyt v Československu. To by nemuselo nic znamenat. Ale proč? V dutině ústní nalezena zubní protéza z umělé hmoty, uložená vlevo na horní čelisti na čtvrtém a šestém zubu. Uvnitř této protézy objevena ampulka se slabě zabarvenou tekutinou. Kdo byl profesor Mertens? Málo kteří kunzhistorici ukrývají v zubní protéze ampulku s jedem. Pozůstalost profesora Mertense. Vyznáš se v tom? A co máš ty? Tady tohle. Bylo to schovaný. Víc vám už nedal. Ne, víc už nic. Já jsem nechtěla, já jsem zapomněla, já jsem ho dostala teprve včera. Naše opatření měla očekávaný účinek. V tomto voze přijíždí 40-letý tmavovlasý muž střední štíhlé postavy, pověřený zvláštním úkolem. Dobrý večer, Československá pohraniční kontrola. Ihren Reisepass, bitte. Danke. Bitte kommen Sie mit. Jediný výsledek. Fotografie úplně totožná s tou, kterou měl ve zvláštním pouzdře profesor Mertens. Shodnost fotografií nalezených u obou rezidentů nás přivedla k domněnce. Toto je asi ono věcné heslo. Za
Samozřejmě od někud sledovali, za jak dlouho pana Baumana odbavíme. Provedli jsme to za minimální lhůtu, obvyklou při těchto příležitostech. Nesmí udělat krok, o kterým nebudem vědět, jasný? Avez-vous de l'essence? Oui, Phil. 20. Dokonale se konspirovali. Měl v tašce tři měny. Naši, marky, dolary. Kolik a kterou? Dvě vteřiny času jako u psychotechnické zkoušky. Baumann. Guten Tag. Grüß Gott. Wo könnte ich Sie sehen? Wann? Sofort. 28. Zjistěte 28. Neznali jsme, jakým způsobem má rezident potvrdit z Brna svůj příjezd. I to je heslo, které má jenom on v hlavě. Agentovi je svěřuje jediný vysílající člověk. Nikdo jiný je neví. Vedoucí květinářství Věra Vajmanová, bytem v Husovicích. Pavilon Z, štamp 19, inženýr... To jméno se mihlo v nějaké sumárce, že? To je podpis na tom dopisu z Karlovic do Švýcarska. Radek nebo Radok. Předseda MNV. Všechno o něm. Hned. Inženýr Vratislav Radek, vedoucí vývojového oddělení, ženatý, narozen 3.8.1919 v Karlovicích, nyní bytem v Brně, vyznamenaný řádem za výstavbu, člen KSČ od roku 45, oblíbený, obětavý. Que voulez-vous encore? Quel route devons-nous prendre? Vous connaissez cet endroit? Si définitivement vous ne voulez plus avoir de soucis, alors faites beaucoup de choses que nous ne saurons pas. Je ne peux plus rien. Et je ne peux plus rien vous donner. Teď nás zajímal každý jeho krok. Inženýr měl dobré rádio s potřebným vlnovým rozsahem. Ale ani u něho nic nenaznačovalo, že měl éterem jednostranné spojení s cizí centrálou.
Kdo tedy? Radek nás stále někam vedl. Sedl do taxíku. Míří k městu. Jede dolů k Veveří. Tady devítka. Tady devítka. Přebírám sledové. Zabočil do Malinovského ulice. Projel Malinovského. Je to taxi číslo BM6366. Jede směrem k Žabovřeskám. Taxi je šedé barvy, Volha. Řídí, pokud vidím, starší muž. Merkur 5711, příjem. Ano, slyším. Rozumím. Kdo ho přebírá? Já ho beru, pětka, beru ho. Už ho mám. Jezdí v kruhu. Centrálu, podívejte se na taxi BM6366 a zjistěte mi, co to je za šoféra. Přiblížit. BM6366. Další snímek. Tady je. Zastav to, pár roky nech zpátky. Stop. A to číslo přiblížit. 6366. Burdova Volha. Nebylo pochyb. Byla to Volha Alfreda Burdy. Sledoval všechny důležité kroky skupiny, ke které zřejmě patřil. Sledovali jsme neustále jejich signály. Snažili jsme se co nejrychleji dešifrovat jejich klusaře. 16:32:28 dává náchrychný dienst rozkaz. Komu? Likvidovat materiál. Jaký? Nebyl to rozkaz Pradka. A jestli byl, nemohl jej slyšet. Byl dosud v ulicích. Jestli byl pro ní, nemohla jej slyšet ani ona. Heslo Margareta byl vysílán jiným šifrovým systémem. Není obvyklé, aby jeden adresát byl ve spojení s centrálou dvěma kódy. Měli jsme najednou nedobrý pocit, že jde o něco, v čem se čím dál tím hůř orientujeme. Rozhodli jsme se pro jediné, co nám zbývalo. Ve jménu zákona vás zatýkám. Pro podezření z vězvědačství proti Československé socialistické republice. Tu přece znáte, paní Vajmanová. Proč nám vykládáte pohádky? Paní Burdová, máme povolení prokurátora k domovní prohlídce. Ano, ale můj muž není doma, je ve službě. Všechno vám vysvětlíme později. Ale vůbec jsme nebyli uspokojeni. Fakta skládají jen povrch činů. Jejich smysl nám někdy uniká.